Viktore, porazili jste Chomutov 7-4, jak vlastně hodnotíš to celé utkání? Tak jsme rádi, že nám tam dneska napadly konečně nějaký góly, předtím nějaký šance jsme měli, ale ta hra nebyla nic moc, dneska se to trošku zlepšilo a dali jsme nějaký góly, takže trošku lepší zápas už a doufám, že se bude jenom zlepšovat, že zapracujeme ještě v té přípravě na té hře a že to bude lepší jenom. Ty jsi se vlastně po zranění vrátil k zápasu, dneska jsi dal gól, jak bys popsal tu situaci? Tak na mě vyslal Denny perfektně přes, já nevím, přes tři čáry, parádní nahrávka, dostal jsem se do breaku, ujel mi to a ještě jsem potom nějak jako nadzved, už asi nečekal, že tam došáhnu tou hokejkou dlouhou, tak ještě jsem tam hrábnul vlastně a zamet jsem to, už asi golman ani nečekal taky, že ještě s ten puk vemu, takže break a ze štěstím trošku zakončím. Jak se ti vlastně hraje po zranění? To je dlouho si chyběl vlastně v baráži, už jsi byl zraněný. Teď jsi se vrátil, odehrál si pár zápasů. Jo, tak docela to jde, není to nejhorší, ale určitě takový ten klid ještě na hokejce, hlavně v té koncovce, nějaký šance jsem měl v těch zápasech předtím už a chce to trošku ještě se do toho dostat a já myslím, že to bude jenom lepší. Dneska vlastně 7 gólů, to jste nedali od začátku přípravy dohromady, dneska v jednom utkání. Je možná nějaký příslib toho, že jste se konečně trošku rozstříleli, že by to třeba mohlo dál fungovat? Tak já doufám, že jo, že říkám dneska nám to tam konečně napadalo nějaký góly a možná to bylo asi za ty zápasy předtím. A doufám, že v tom budeme pokračovat i v tom tlaku do brány a že góly začneme dávat. Dneska vlastně vedle vás v první léně hrál 2/3 Jarda Šimeček, pak se k vám přesunul Franta Gerhardt. Jak vám vyhovují tyto spoluhráči? Tak vyhovují zatím tak nějak, já říkám všichni, nebo když se člověk sedne a pak pár zápasů odehraje a zatím trenéři to zkouší ještě, takže kluci se tam u nás vystřídali. A já věřím, že každý z nich má nějaký potenciál, takže jestli tam bude hrát ten nebo ten, tak věřím, že na to mají, že s náma můžou hrát a být platný i pro ten mančaft.